Co je tohle za svět? Co je tohle za chlápky? Máme v revíru Škodnou. Vážně tě není zima? Vydám tady dobře. A co tu mám najít? Dominika Skálu jsme přijali před rokem a půl. Případ muža, který ušiel z psychiatrické léčebny. Celý tohle je pachárny. Kľúč k jeho vyriešení má iba Filip Marvan. Další díl nového seriálu Svet pod hlavou. V pondelok o 20.30 na Pluske.